Tak to už znám, ale to je nuda. Kláro, pojď sem. Kláro, pojď sem. Ne Báro, žádnou Báro tady není. Já nevím. Hobby pro ten dárek, já jsem vzadu tady... Ježišmarja, proč se to říká? Musí někdo jiný fotit. Já si mám dostal. Naše přijďte, máš co tu já, Dobré? Budeš slavná, ale teď se můžeš zpívat. Jako bych tady nebyl. Jo. Tak ale jak se ti tady líbí? Maria, je to moc pěkný. A co piješ, prosím tě? Nic nevím, nedostala jsem pití zatím. Ne, nedostala jsem pití. Kolik je ti let? Jako? Nevím. No, tak to bude hlavní problém. Nějaký rozhovor s tebou asi. Myslím, že bychom to měli ukončit. Ne, pokračujte dialog. Já jsem nervózní takhle. A Marek se už tě těší, víš? Baby Sabatek, jo? Řekni, nebo neříkej radši. Ježiš, co se děje? Chceš ještě vidět to, a se není vidět, jo? Já si posledním pak ještě. Celou dobu bez blesku a najednou bez blesku. Světlo musí být, nesvítí si tady. Jako ve škole. Co je? Nic, ne. Ptáme se, co je, ale spíš co bude. Aby jsme si zaplatila za tvůj. Silný světlo, že? Opět si zatočili. Co? Co tady děje? Já nevím, co se tady děje, všichni jsou nervózní, to je Nervózní, že? Čeho, jo? Mara. Nechápu. Tak jsme tady všichni. Určitě všichni víte, proč jsme tady. Sešli jsme se tady, protože Mara má narozky. Kde máme Maru? Mara bude tam. Samozřejmě většina z nás zná Máru z posledních let. Zná ho jako takového chladěsa, takového guru brněnského badmintonu, ale všichni si klademe otázku, co bylo předtím. Je to opravdu takový chladěs, je to takový Mirek Dušín toho brněnského badmintonu? A nebo je to takový ten grázlík, co maminka občas na něho zározila. Já bych poprosil Mílu, aby nám ukázala první fotečku. To je Mára.
Když mi maminka předávala tady tu fotku, říkala, ta fotka není kompletní, on tam má takovou pěknou velkou prdýlku. Jestli děvčata chcete vidět Marovu prdýlku, tak dneska máte smůlu, Marovu prdýlku zkrátka neuvidíte. Každopádně nastal věk batoleté, mateřské školky, ale co si budeme vykládat, ta mateřská školka není pro nikoho zajímavá. Co se tam dělo? Akorát jste spali, kadili, jedli. Všechno dokola. Ale pak nastala právě tento období školy základní. A tady se Mara začal projevovat jako správný školák. Dominik jasně prezentuje ležerný způsob Marka. No a přišla škola, přišly první problémy. Mara, jak říkám, všichni ho známe jako kladěsa, ale začal si schovávat určité věci. Sestřička všichni nabonzovala, diktáty, zašíval si diktáty. Pak přišlo takový období, kdy Marek začal pronikat do té přírody. Všichni máme k přírodě nějaký vztah. Teď bych chtěl po Marovi, to už je trochu pozdější. Nevíme proč, ale Marka strašně starali muchy. Maro, seš nám ochoten říct, co dělal mucha? Právě jsem úplně jasný. Řekni nám to tady někdo z jeho blízkých. Trhali nohy, křidla asi. Trhali křidlo čas. Ale Mara to všechno pak napravil. Mara to pak všechno napravil, protože samozřejmě byl si vědom, že té přírodě něco vzal a chtěl té přírodě něco vzát. Něco dát. Proto začal s akvaristikou a začal nám množit neumouty. Jestli s velkým nebo s menším úspěchem, těžko povedat. Maminka nám říkala, že zkrátka všude byla voda, všude byly neumouty. Samozřejmě pak člověk dospěl, vyvíjí se, nastalo období Mary Disciplíka. Mara se stal malým chemikem. Jestli se mu pokusit zdařili nebo ne, můžete si to sami posoudit. Malý chemik Lačka rozná to, co Mara vytvořil. Maminka nám důvěrně říkala, on si furt na těch lžičkách něco míchal. Šup, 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 do dna. Mara byl zkrátka malý chemik. Je zajímavé, když jsem se ptal maminky, co si pamatuje ze základní školy, tak řekla, on si schovával seši s diktátama. Je to pravda? Jo. Tak na Maru! Na chemika. Tak, základní škola utekla, nastala střední škola, ta taky rychle utekla a pak přišla revoluce. Obrovský zlom v naší generaci a Mara se rozhodl, že vyrazí do Ameriky. Vyrazil tam, obepl Floridu jako námořník. Šubi, šubi, Amerika! Ale já jsem řekl, že ji obeplul. Obeplul ju na lodi. Šubi, šubi, Amerika! Šubi, šubi, Amerika! Tak, Mara se vrátil z Ameriky plný nápadů. Mezi tím se tady samozřejmě doba změnila, nastoupila vietnamská komunita a Mara se rozhodl, že tu vietnamskou komunitu zničí. Vietnamců bylo zkrátka jak si řek, ale Mara
rozhodl se, že pronikne do showbiznisu jako prodejce slunečních brýlí. Bohužel ne zcela se mi to zdařilo. Samozřejmě Vietnamců je mraký, Vietnamci opět zvítězili. A tak jak se říká, co Čech to muzikant, Mara se vrhl na dráhu DJ. DJ Miratelí. Zcela Mara ovládl brněnské kluby. Nová vlna zkrátka pop music. Pak utekla další doba a Mara samozřejmě přišel k badmintonu a tam ho všichni známe a vrcholem takového jeho snů byla olympiáda v Londýně. Olympiáda v Londýně. Není Čech! Kdo neskáče, není Čech! Kdo neskáče, není Čech! Czech Republic! A olympiáda v Londýně dospěla. Bylo to, naštívali jsme všechny sporty, volejbal, badminton, kinec, až zkrátka dostal Mara za úkol zavést nás na sportovní přenos, když jsme navštívili takovou divnou čtvrt. Mara nás zatáhl do toho, zatáhl nás do takového baru, kde nebyly žádný holky. Jinak to je Mara na Lipně. Ještě bych prosil o fotku Mary totálního kladňasa, takový ten klučík, ten 8letý klučík, ne, to nebylo, ne. Ještě možná, tak tam je Marka známe, jako, to byl takový ten klučík. A až na té olympiádě v podstatě se projevil, zatáhl nás do toho soho, zatáhl nás do baru, kde nebyly žádné holky. A až z Londýna mu tentokrát přijel popřát všechno nejlepší k narozkám. Marty, číšník z Londýna. No.